Ahoj, takže já vás vítám u nového videa a dneska tady máme žánrovku, protože máme 15. září, tak s tím je nová žánrovka. Já, když jsem dávala žánrovku druhý díl o dystopích, tak jsem říkala, že to bylo teda za prázdniny celkově, no a dneska máme nový měsíc, tak jsem se rozhodla udělat žánrovku za září. Psali jste mi návrhy jako fantasy a potom jste mi psali knihy ze života a já fantasy knihy jako to si musím dát trochu dohromady a připravit se na to, ale knihy ze života vám určitě dokážu říct z pleku, takže jsem se rozhodla pro tohle. Ale jinak určitě na mě někdo kouká. Dobře, tak jdeme na to. Jako knihy ze života jako takové, je pravda, že jsem jich moc nečetla, ale četla jsem aspoň pár a z těch aspoň pár vám dokážu říct jednu nejlepší a o té vám něco popovídat. Já furt mám pocit, že je to nakřivo. Jo, tak. Takže, určitě jako nejlepší knihu ze života bych mohla říct Hvězdy nám nepřáli. Já teda doufám, že to není myšleno tak jako ze života, že to někdo zažil, protože přece jenom Hvězdy nám nepřáli je fikce, je to vymyšlené. Ale může se to stát každému z nás. Je to o normální, nebo je to prostě o lidech z tohohle světa, nebo jak to mám říct, prostě z přítomnosti, může se to stát každému, možná, že se to teďka někomu děje, takže proto jsem si vybrala tuhle, protože tahle mě z nich tak jakoby zasáhla nejvíce. Pro ty z vás, kdo by třeba ještě náhodou nevěděli, o čem to je, což si myslím, že doufám, že vás bude málo, je to o Hazel, která vlastně trpí rakovinou a její mamka ji přinutí chodit do podpůrné skupiny, do kostela, kde vlastně chodí podobní lidi jako ona, každý z nich má rakovinu, každý z nich má jiný typ, ale každý z nich prostě něco je spojuje. No a Hazel se tam potká, nebo seznámí s klukem Augustusem a tím vlastně začíná celý jejich příběh, takže možná si jako odvodíte, o čem to asi bude. Tahle kniha, i přesto, že je strašně smutná, tak je veselá tím, že je romantická. Ona je strašně přeslazená, jo. Ukazuje, že i přesto, že třeba když někdo má rakovinu, tak i přesto může žít naplno. I přesto si může života užívat, i přesto může prostě třeba řídit auto jako Augustus, může letět do Amsterdamu, může se zamilovat. Prostě ti lidi jsou lidi jako my a můžou dělat cokoliv, teda podle toho, jaký typ nemoci mají. Ale můžou prostě si života užívat a můžou ho žít tak, jak by třeba i chtěli. Je pravda, že v téhle knize třeba je ta rakovina popsaná, tak jako, že si o ní každý udělá svůj obrázek, až na to, že teda v té knižce je Hazel užívá Filanxofil, nějaký složitý název, a tím vlastně, když si ho bere, tak ona zastavuje tu rakovinu nebo zpomaluje ji tím, že ty nádory se nezvětšují, když je bere. A skutečnost je taková, že ten lék neexistuje. To si autor, který teda je John Green, nevím, jestli jsem to říkala, to si autor vymyslel, což je docela škoda, že něco takového není. Ono jako poznáme v té knize, že rakovina je svině a s rakovinou by se nemělo zahrávat, nemělo by si z ní třeba dělat srandu nebo tak něco. Podle knížky byl natočen film. Myslím si osobně, že herecké obsazení je dobré, více než dobré. Hazel hraje Shailene Woodley a Augusta hraje Ansel Elgort, oba dva hráli v Divergenci, hráli tam sourozence, tady hrajou něco trošku jiného. Ansel zahrál dokonalého Augusta, protože Augustus je jedna z mých nejoblíbenějších mužských postav a rozhodně si zaslouží za to být vyzdvihován nahoru, protože Augustus dokázal něco neskutečného. Hazel prostě byla taková uzavřená, byla prostě taková smutná, věčně pořád myslela jako tak prostě negativně a tak. A Augustus ji dokázal vykouzit úsměv na tváři i v těch nejhorších časech, což je teda nejdůležitější. Augustus prostě si užíval života, protože on věděl něco, co ostatní prostě lidi neví.
A ty jeho hlášky, třeba když on řekl, počkat, jo, oni se ho na té podpůrné skupině ptali, jak se má, a on řekl, mám se skvěle, protože můj život je jako horská dráha, která jde pořád jenom nahoru, kámo. Aha, to bylo úplně úžasné. Nebo jeho metafora s cigaretou, to fakt jako stojí za to. Nebo, jo, třeba Augustus se bojí zapomnění. Jo, on se prostě bojí, že lidi na něho jednou zapomenou. No a Hazel, ona mu to tak jako trochu vyvrátila. Ano, to bylo trošku více složité, takže vám to nebudu říkat. Každopádně, Hvězdy nám nepřáli je jedna z mála knih, o kterých si myslím, upřímně, že by měly být zařazeny do škol jako povinná četba. Protože je to smutné i veselé, je tam romantika, i strach, i bolest, je tam navázání nového kontaktu, je tam ztráta někoho, je tam teda to utrpení, bolest, ale na druhou stranu smích, sranda, přátelství, láska. Je tam toho strašně hodně. Je to teda z života, je to o rakovině a každý by měl teda jako o tom aspoň něco trochu vědět. Takže si myslím, že by to bylo fajn jako povinná četba, aby každý z nás prostě se o tom něco dozvěděl, aby to prostě stálo za zmínku. Myslím si, že autor to dokázal pojmout skvěle, protože on se nezabýval přímo jenom rakovinou, on se zabýval prostě i tím vztahem mezi lidma. Dokonce tam vmísil i autora románu Císařský neduch. Trochu mě zklamalo, že ta kniha Císařský neduch neexistuje. Přitom ona tam byla tak strašně dobře popsána, jako by fakt byla. A já jsem si chtěla přečíst a ona prostě není. Takže on prostě popisoval knihu v knize, což bylo taky neskutečné. A víc jako se k tomu asi říct nedá. Takže tohle je nejlepší kniha podle mě z života. Hvězdy nám nepřáli od Johna Greena. Určitě stojí za přečtení, určitě i film stojí za zhlédnutí, protože tam uvidíte Gase a Augustus je úplně neskutečná postava. A tak, já osobně tu knihu jsem měla počinu od kamarádky, chystám se si ji koupit v angličtině, což teda jako pořád přemýšlím, jestli nebude lepší v češtině. Uvidím. Rozhodně film jsem viděla zatím dvakrát, jednou v kině, jednou s mamkou, pokaždé jsem šíleně brečela a nešlo to zastavit a prožívala jsem to ještě druhý den, protože tohle je něco, na co se jen tak nezapomíná. Autor potom napsal Hledání Aljašky, kterou jsem četla, napsal taky Will Grayson, napsal Papírové města, které by měly u nás vyjít a myslím si, že Hvězdy nám nepřáli slibně odstartovalo jeho kariéru. A pokud jste četli, viděli cokoliv, napište mi dolů do komentářů a já se s vámi loučím. Ahoj!